Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu Ružička Vozechovský. Dobrý den, zdravím vás i já a náš zácný host, dvojnásobný mistr světa v rugby, Fav de Klerk. Hurá! A jdeme na další evropské téma. A jdeme na téma, které je druhé, dle pref současných preferencí evropského voliče, tak, jak bylo zaznamenáno napříč evropskými státy, státy Evropské unie. Minule jsme se bavili o bezpečnosti a migraci, a druhé nejdůležitější téma pro Evropany, and block, je ekologie, Green Deal, ochrana klimatu. A podle průzkumů, které jsme mohli sledovat v těch posledních týdnech, to vypadá, že získávají na velké nebo na silném postavení strany, které mají ne, které se staví skepticky k migraci, které se staví obecně skepticky k tomu, kam vlastně Evropská unie směřuje. To znamená, není to vlastně jenom migrace, ale je to třeba i nový zelený úděl, o kterém se dneska budeme bavit asi nejvíc. No a podle průzkumu to zatím vypadá, že v devíti zemích by mohly vyhrát strany s takovýmhle programem, které jsou skeptické, a v dalších devíti by mohly být na druhém nebo třetím místě. To znamená, v osmnácti zemích budou mít strany, které řekněme bojují proti tomu směřování Evropské unie tak budou mít docela silné postavení a uvidíme, jak se to projeví v Evropském parlamentu, jak se to projeví konec konců i ve složení Evropské komise třeba. Není to jenom Herr Wilders v Holandsku, je to Alternativ für Deutschland v Německu, která dominuje v především v té východní části ve starém DDR. Je to Marie Le Pen ve Francii, která může vyhrát francouzské volby v letošním roce. Je to samozřejmě Viktor Orbán, jsou to, jsou to některé strany na, na, Balkáně nebo v východní Evropě. To znamená, je to přesně, jak ty říkáš. A k tomu se váže První graf, který zde máme, to jsou aktuální data od společnosti Ipsos o tom, co český volič uh, má jako svá témata. Je to vlastně úplně to kopiové toho voliče evropského. To znamená, první témata první tématem je migrace a bezpečnost, a hned potom ekologie. Kdybychom to dovedli dál, tak to třetí evropské téma opět je stejné i v Čechách, to znamená ekonomika. To znamená, jak se budeme mít, tak jak lidé na evropské úrovni, tak lidé v Čechách to mají jako téma číslo 3. Což je, bajdeme, taky zajímavé. Obvykle, jak by řekli za Billa Clintona, který byl v nedávno v Praze, uh, it's all about economy. Uh, uh, není to tak, dneska to je o migraci, bezpečnosti a vlastně o ekologii. Ale samozřejmě, ekonomická situace, to je evergreen, že jo, to je, to je vlastně stabilní téma v každých voleb. A evropská ekonomika, co si budeme povídat, na tom není zrovna dvakrát nejlépe. Potýká se s celou řadou problémů. Souvisí to nejen s bezpečnostní migrací, ale i s tím, jaký hospodářský model jaký hospodářský model Evropská unie zvolila v minulosti a jaký stále vlastně pokračuje. V neposlední řadě důležitá věc, o které budeme mluvit potom v bloku o české ekonomice. Taky téma bydlení, protože třetina mladých, to znamená ve věku 15 až 29 let, v Evropě uví, uvádí, že se potýká s, tak, s takzvaným uh, přeplněným obydlím. To znamená, že bydlí tam, kde je um, na, na tu plochu příliš mnoho lidí. Jo? To znamená, že tohle není skutečně problém jenom České republiky, uh, je to celoevropský problém máme tady svobodu projevu. To je další téma, které určitě bude hrát roli, protože konec konců my, my, my to budeme zmiňovat v díle o technologiích. Ale Evropská unie momentálně schválila zákony o digitálních trzích a o digitálních službách, které mimochodem tlačí vlastně velké technologické hráče k tomu, aby aby uvolnili trošku víc prostoru pro ty startupové hráče, pro ty menší evropské spole ekonomiky, pardon, evropské firmy a Ono s tím souvisí to, že lidé se trošku obávají to, že vlastně přitahuje, přitahuje ta regulace Evropské unie. Evropská unie tlačí na firmy, jako je Google, jako je Facebook, které jsou nuceny vlastně pod tíhou těch regulací omezovat svou doporu na svých platformách. Takže to je další téma. A to téma, které vlastně trápí nejvíc mladou populaci, tak je právě klimatická krize nebo klimatická nouze. Řekněme. Ono to je vlastně hezky, hezky teď vyjádřeno tím, co jsem říkal já, o tom, z čeho mají lidé obavy. A vlastně to, co říkáš, ty jde vlastně přesně z druhé strany. To znamená, jestli nějaké téma, které je opravdu jako, které řeže společnost na několik sektorů, ať už ge mezigeneračně, socioekonomicky, ale i geograficky napříč Evropou, je to, je to změna klimatu. To, co my uh, vidíme v Čechách jako problém, to znamená, že Green deal je moc. Tak mladí lidé v západní Evropě řekli jeho, jeho málo. Uh, a jsou to, je, jsou to vlastně země především z toho jiho západního bloku, kde oni mají pocit, že to ta změna klimatu je už tady, že to není něco metafyzického ve stylu zachraňme planetu, ale že změna klimatu opravdu mění země, kde žijí. Ono se jich to dotýká samozřejmě bezprostředně mnohem víc než nás, kde vlastně pro nás zatím ty změny jsou ve skrze příjemné, protože teď jsme v březnu, natáčíme v březnu a je tady 15 stupňů, že? takže bývaly doby, kdy v březnu bylo pod nulou, já pamatuju, že březen opravdu, nebo v březny obecně bývaly velmi chladné, ale země jako Španělsko nebo Portugalsko s téměř 50 stupňovými teplotami v létě, to je jako samozřejmě šílené a ti lidé to, to v vnímají. Jenom poznámečku k tomu vlastně, k té klimatické krizi, k tomu, jak ji vnímá mladá populace, tak moc nepřispívají média, nepřispívají k tomu politici. Teďka generální tamní sen Guterres, který prohlásil, že era globálního oteplování je pryč a přichází era globálního varu. takže oni skutečně jako řada politiků tlačí trošku na pilu, trošku se snaží dovádět ta opatření do extrému a na to samozřejmě reaguje evropský volič, ne úplně ten mladý, spíš ti starší voliči, ale samozřejmě uvidíme, v těch volbách se, se to politikum vrátí. Co já si myslím už delší dobu, že nejhorší věc, která dopadla na nás, jako západní okruh civilizace, je fanatismus skrze virtue signaling, to znamená pořád extremizovat vyjádření ve prospěch nějakých hodnot, ať už je to ochrana klimatu, kde některá ta retorika se dostává až do úplně absurdních, absurdních úrovní a logicky pak v éře sociálních sítí nemusíme, nemusíme hledat důvody klimatické deprese u mladých lidí daleko ve chvíli, kdy jsou tím bombardováni ráno v poledne a večer. To samé vlastně z hlediska toho, jak někteří politici se sebebičují, nebo sebebičují vlastně vlastního voliče, jak si dovolujete mít doma zapnutá světla a vytopený byt. To znamená, ten volič na to nereaguje dobře. To znamená, a zase je to to mládí versus stáří. Realitou ale je, že i kdyby jsme se v Evropě uregulovali a u -green -dealovali, někdy na hranici nebo dokonce za hranici fyzikálních zákonů, tak svět není Evropa. Svět není jenom Evropa. Svět není jenom Evropa. Tady je to krásně vidět. Uh, mm. My budeme mluvit trošku detailněji o zeleném údělu, o tom, jaké jsou jeho cíle, jaké si Evropská unie vytyčila cíle v oblasti ochrany klimatu a v oblasti emisí CO2. Je otázkou, čeho reálně my jsme schopni v prostředí, ve kterém máme už naprosto minoritní podíl na světových emisích CO2. Mám, že to není ani 10 Evropa je tady sice i s Ruskem úplně, my když se bavíme o Evropě, tak máme na mysle Evropskou unii, takže je to bez Ruska a skutečně dohromady nějakých 7-8% na, světový, na světových emisích. Kdežto Čína má 31%, američané 13,5%, třetí indové 7,3%, to znamená... Kteří nás velmi brzy překonají. Přesně tak. A samozřejmě tohle všechno hraje roli v tom, jak důvěryhodně potom zní ty politiky pro celou řadu voličů, protože samozřejmě pokud vy chcete dovádět téměř do extrému, Evropská unie je vlastně nejambicióznějším nebo nejambicioznější institucí na světě, která pokud jde o cíle, který chce dosáhnout, tak jestli ty cíle skutečně jsou, jsou jednak dosažitelné a jednak jaký to vlastně pro nás bude mít přínos, když my na tom tratíme z hlediska konkurenceschopnosti, Samozřejmě přínos pro nás je evidentní, čistí životní prostředí, to je nespochybnitelné, ale je s tím spojena samozřejmě celá řada negativních stránek, tím myslím s tím, jak tvrdě jdeme za naplněním těch cílů a o tom se budeme bavit dneska. No, hlavně ve chvíli, kdy Evropa si vlastně v kontextu světa tak trochu plní. Protože eh, kdo vidíte nás vizuálně přes video, tak vidíte graf, eh, který se pokusím popsat. Někdy od eh, začátku 90. let eh, podíl eh, Evropy na produkce. Evropské unie na produkci CO2 klesá. Klesá bez Green Dealu, klesá bez ESG, klesá přes uh, uhlíkové burzy uh, a klesá soustavně v posledních 30 letech. Kdežto uh, Čína a Asie jako blok, to je ten emitent, to je to, je to, to místo, kde od, ve stejné době, čili od začátku 90. let, se produkce skleníkových plynů stroj až čtyřnásobila. By the way, což je zajímavé, tak kdyby jsme uh, se přestali trochu sebevičovat, uh, tak si myslím, že můžou sebevičovat na základě tvrdých dat i američané, protože i v Americe za posledních 30 let produkce skleníkových uh, plynů neroste. Naopak drobně klesá. A to ještě je potřeba připomenout, že Spojené státy ekonomicky vlastně válcují celý zbytek světa, včetně Číny vlastně, která sice je velmi dlouho doháněla, ale ten trend se poslední dva, tři roky v podstatě zastavil. Takže i když vlastně emise CO2 ve Spojených státech nerostou, tak ekonomická, ekonomický Ekonomická výkonnost Spojených států je daleko vyšší než v Evropě, takže trošku ten pokles, pokles v Evropě odpovídá té ekonomické, řekněme, v úzovkách nevýkonnosti Evropy. A přesně jak, jak si o tom mluvil, ty první ochrany vlastně, nebo opatření na ochranu životního prostředí v Evropské unii začaly být přijímány v 90. letech. A je krásně vidět, jak se projevovaly, a teprve, ale velmi dlouho vlastně Evropa stagnovala, ale to bylo dáno hlavně tím, že ona vlastně docela rychle i rostla, ještě do nějakého roku 2008, 2009. Takže ten pokles od toho roku 2008 až 2009, tak ten je doznačné míry dán tím, že ekonomická výkonnost Evropy zaostává za zbytkem světa. K tomu já bych tady mohl říct, aby jsme se opravdu přestali sebevičovat přírodu v České republice nebo v bývalém Československu nezničili kapitalisté. Nezničil biznis ani průmysl, zničili to komunisté. Krušné hory zničili komunisté za bývalého režimu a naopak, jestli je nějaký politik, který se zasloužil o kvalitu životního prostředí v České republice. Je to profesor Bedřich Mordán, který v 90. letech za ODS byl ministrem životního prostředí. A vlastně za klauzových vlád, se přijala největší masa ekologických zákonů o cíření komínů, o cíření To jsme v první polovině 90. let, to znamená, kapitalismus není rozhodně spjat s tím, že by ži ničil životní prostředí. Dobře zvládnuté zákony, tady jsou od začátku 90. let, vznik nových národních parků, chráněných krajních oblastí i principů já bych řekl, udržitelného, ekologicky udržitelného biznisu, byl s náma před ESG i před uh, Green Dealem. Určitě. Green Deal je vlastně pokračováním toho, co, že závazek ke snižování emisí skleníkových plynů, ten pochází právě už z 90. let, přesně jako to mluvíš. Uh, asi se postupně můžeme, uh, ano, tak t, ještě tento, tento graf, ano, ještě změníme. Pokud chcete, a my jsme vlastně to trošku zmínili, tak jak jsme o něm, o, tom, o čem jsme mluvili před chvílí, všechny země, nebo takhle vidíte krásně tu, tu projekční křivku, která nám ukazuje, že pokud, že žádná země není v této oblasti, pro ty, kteří nás sledují, tak ukazují na graf, který nám znázorňuje na jedné ose, na ose X je to HDP na obyvatele a na ose Y je to spotřeba elektrické energie na osobu. Vždycky se to musí pochopitelně přepočítávat, tak neexistuje země, která by měla vysok, vysokou ekonomickou úroveň, to znamená vysokou hodnotu HDP na obyvatele a zároveň nízkou spotřebu elektrické energie na obyvatele. Je to přesně tak. A uh, je to dobře vidět i na tomto grafu, kde, teď to je graf jenom naší, řekněme, západní civilizace, západního okruhu, kde mají levnou energii, tam rostou výrazně rychleji. Není to samozřejmě, jen, není to jenom o tom, ale prostě dne, dnešní. Uh, Energetická situace USA versus Evropy je nebe a dudy, a opět není to jenom o Rusku, není to jenom o Gazpromu. V Americe dokáží diverzifikovat vlastně rychleji než třeba Německo, které se zahalilo do hávu Green Dealu, by the way, když člověk poslouchá v ve větším detailu v americkou debatu třeba v rámci republikánské strany a třeba toho pásu těch jižanských států, oni neříkají ne obnovitelným zdrojům, oni říkají, ať to, ať to je biznis, ať je to trh, ať to není regulace. A v tomto ohledu uh, obnovitelné zdroje třeba v tom Bible Beltu, nebo na tom Midwestu, řeknu jim myslím, rostou opravdu jako houby po dešti. Je to konec konců souboj dvou koncepcí vůbec o to, jak, jak my proto nemáme vlastně české, český ekvivalent pro governance, to znamená, jak spravovat vlastně věci veřejné. Zatímco v Evropě, a zase budeme se bavit i v tom dalším díle, pro nás je typické, že chceme všechno regulovat. Ideálně prostě mít na všechno nějaký předpis, ideálně nad tím mít i kontrolu, zatímco ve Spojených státech stačí mít nějaké pravidlo. Mít pravidlo, jak se chovat a ve skrze už to nechat potom na tom trhu, na těch podmínkách. A přesně se to odráží třeba i v tom, jak my pojímáme Green Deal. Ještě než vlastně vůbec řekneme, co to Green Deal je, protože ono to samozřejmě vyžaduje nějakou, nějakou definici, tak Green Deal je přesně opatření, které zasahuje do komplexního systému. Tím komplexním systémem myslím ekonomiku v tom nejširším slova smyslu, to znamená komplexní vztahy mezi lidmi. A když vy do komplexního systému zasáhnete tak obřím systémovým zásahem, jako je Green Deal, tak si tím koledujete o poměrně závažné vedlejší efekty, které ale nemůžete nikdy predikovat. A teď je otázka, jestli ty vedlejší efekty už právě nevidíme, jestli to není přesně to, že Evropa ztrácí na konkurenceschopnosti, jestli to není o tom, že ty ztráty hospodářského charakteru dalece nepřevýšily ty přínosy, které Green Deal nám přináší, to znamená zejména v oblasti nejenom čistšího životního prostředí, ale dejme tomu i v některých sektorech ekonomických, ve kterých si díky i díky Green Dealu Evropa dokázala uchovat přední postavení. Konec konců čisté technologie jsou pořád, nebo Evropa je pořád silným hráčem v čistých technologiích. Tak jestli tyhle náklady, když bychom je porovnali, tak jestli právě ty vedlejší efekty nejsou tím, co nakonec převáží, protože u regulací tohoto typu je to vždycky riziko. A čím větší je to zásah do toho komplexního systému, tak tím větší rizikovi podstupujete. A je otázka, jestli je správné, abychom ho podstupovali. Vlastně ta, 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 ta kardinální otázka zní, jak chránit přírodu kapitalismem. To, že evropský volič, z velké části, a je to ten základní řez, je západní Evropa plus mladí voliči. To, že ten západní volič chce ochranu klientů, to je prostě fakt, to se nezmění. To, že ta regulace tady už je, to se taky nezmění. To znamená, uh, myslím, filozoficky ta regulace. To znamená, jediné, co můžeme udělat, je tu transformaci udělat elegantní. A v tomhle. Uh, jestli, jestli je potřeba před něčím smeknout a poklonit se, tak je to americký zákon Inflation Reduction Act Joe'a Bidena a jeho US uh, Trade Representative Catherine Tai, která je bidový číňanka, ano, ano. Uh, narodila se na Tajvanu, pak žila dlouho v, v provincii Guangzhou. Uh, tak to je krásný zákon, který je jednoduchý, elegantní a který vlastně přesně chrání přírodu kapitalismem. Ne regulacemi, ne stohy papíru. A to je podle mě ta cesta. Protože mění se planeta? Ano, mění. Je teplo, už jsme se o tom bavili, 50 stupňů v létě v Portugalsku, ano, to je fakt. A zároveň tady ten volič na to bude tlačit a tím, jak bude chodit další a další mladý volič do, do elektorátu, v Čechách to je zhruba 100 000 lidí každý rok mladých, a bude se proměňovat ta, ta skupina uh, voličská, tak ten tlak bude pořád narůstat. To znamená, ta cesta, jestliže přijmeme jako fakt, což je fakt, že potřebujeme levné energie, že potřebujeme ekonomický růst, jestliže přijmeme jako fakt, že kapitalisti pomáhají přírodě a naopak, a přijmeme to, že to dělat musíme, Tohle je jediná cesta. A my jsme řekli ne v Bruseli, my jsme řekli ne, my to budeme dělat, tou naší cestou. Evropskou. A, a proto jsme vytvořili ten obří jako systém, protože Green Deal je v zásadě uh, systémová záležitost, která se skládá z, z nejrůznějších zákonů, směrnic, uh, regulací, iniciativ, dotač, dotačních programů a tak dále. Je to opravdu obrovský kolos uh, opatření, uh, který má jasný cíl. Uh, ambicí je, ano, tak krásně jsme to děkuji, uh, ambicí do roku 2030 je snížení uh, emisí skleníkových plynů o 55% oproti stavu uh, v roce 1990. Takže od začátku 90. let. Momentálně jsme na nějaké čtvrtině, takže do roku 2030 máme ještě... Bychom měli rychle běžet. <laughs> měli bychom přijmout víc zákonů, měli bychom postupovat víc dotací. Ano, přesně tak. Nicméně do roku 2050 máme ambicióznější cíl a to je dosažení uhlíkové neutrality. A to znamená, aby součet vlastně té tě bilanční sumy byl, byl nulový. No a v zájmu toho, abychom právě urychlili to, o čem si mluvil, tak jsme přijali iniciativu Fit for 50, což je právě zejména teda legislativní, to jsou legislativní opatření, která, se kterými mají bruselští úředníci hodně práce, protože oni zkoumají vlastně každou jednotlivou legislativu, která se nějakým způsobem týká ochrany životního prostředí nebo i ekonomické produkce a zkoumají, jak ji přehodnotit, jak ji předělat, abychom právě dosáhli toho cíle 55%. Takže to je, řekl bych, byrokratické peklo úplně v tom nejčistším slova smyslu. Já ve firmě, kde pracuji, mám na starosti právě i udržitelnost, jako chief, jakož to chief Sustainability Officer. Jsme velká firma. Je to je to byrokratické peklo nekonečných, nekonečných rozměrů. Vůbec si nedovedu představit, jak toto byrokratické peklo bude zvládat firma střední velikosti. My jsme museli přijmout nové zaměstnance, nové systémy, IT, museli jsme prostě. To jsou, to jsou tisíce datových polí jako je extrémně složité dávat dokupy. E, Žně pro poradce, protože prostě firma nemá expertik, aby tohle, tohle dělala sama. E, myslím, že to je byč rozměrů, které nevím, je, vlastně nejsem, nejsem vůbec schopen říct, jak to, jak to, ten, jak to ten trh e, bude zvládat. On, ono to nastupuje postupně, to znamená, prvně to dopadá na banky a velké firmy, jako jsme my, ale pak tu i na, na střední a malé podniky e, a třeba pro zpracovatelský průmysl, oni mají za úkol hlídat celý svůj řetězec. To znamená, vůbec nevím, jak firma vyrábějící nevím e, nějaké autosoučástky co já vím, z Trutnova nebo z Bruntálu, bude zkoumat ekologičnost svých dodavatelů, řekněme, z Větnamu. Konec to je nejnovější opatření, které zasáhne, uh, zasáhne prodejce nebo produce, ne, uh, no, prodejce spíš, prodejce kávy například, nebo i obdobných vlastně produktů, není to jenom káva. Uh, tak je opatření, kdy oni musí prokázat, že při produkci výchozího produktu, který oni zpracovali, anebo který nakoupili už zpracovaný, tak nebylo odlesněno, ne, nebyl odlesněn ani jeden strom. Takže oni to musí skutečně prokázat a pokud ne, tak buď to budou platit pokutu, anebo jim bude zcela zakázáno podnikat v Evropské unii. Uh, a to je jenom vrchol ledovce vlastně, to o čem mluvíš, protože tady máme ještě jednu takovou jako fajnovku, to jsou takzvaná uhlíková cla a to už se souvisí s tím, o čem jsem teď mluvil a o čem si mluvil ty. Ten přenos tohodle byrokratického pekla se totiž bude týkat i zahraničních firm. To znamená, že my chceme, aby firmy, které tady chtějí podnikat, které sem chtějí dovážet, svoje zboží, tak aby přijímali nebo splnili stejná pravidla jako my na emise uhlík, emisí skleníkových plynů. Když je nesplní, tak budou uh, splněny, uh, zdaněny, pardon, budou zdaněny speciální daní uhlíkovou. A cílem je, aby se aby ty produkty, které sem dováží, aby měly takzvanou férovou cenu. Mm -hmm. To znamená, aby ta konkurenceschopnost Evropy zůstala zachována. Což není nic jiného, než prach z prostý protekcionismus. To znamená, my tady vymyslíme byrokratické peklo. Díky němu, a přesně to krásně, vlastně to, co jsi, jak jsi to popsal, tak to krásně ukazuje, proč klasá produktivita práce, produktivita faktorů v Evropě. Tak přesně tohle byrokratické peklo způsobilo tenhle ten efekt, a my ho teď přeneseme i na ostatní. My řekneme, my jsme si zhoršili konkurenceschopnost vlastní neschopností, a tak vy za to budete pikat taky. Co je na tom vlastně smutné? Takhle, protekcionismus je Zeitgeist. Mám pocit, že Evropa je posledním regionem světa, který ještě věří ve světovou obchodní organizaci, nikdo Může jiný ne. Takže, ok, protekcionismus není pro globální ekonomiku to nejlepší. Gita Gopinat z Mezinárodního měnového fondu, kdo ji nesledujete, kdo máte rádi ekonomii, bývalá profesorka na Harvardu, první místo předsedkyně IMF, skvělá ekonomika, skvělý grafy na Twitteru, říká, že zhruba o procento poklesné HDP světa díky deglobalizaci. Uh, ale je, je to tak? On ještě otázka, jaký to vlastně bude mít další efekty, protože to, když jsem mluvil, snadno si vlastně dovtípíme, že to bude mít za nás následky nárůst cen. A, a chci říct, protekcionismus je tu. Ale Evropa to dělá tím nejhloupějším způsobem, že střelí dokole na sebe i ostatní. No. Protože protekcionismus v podobě toho Inflation Reduction Act, IRA, ten je vlastně velmi elegantní. Vyrábějte tady budete to mít levnější, dostanete zároveň subsidies, vyřešeno. My to děláme skrze regulaci a papírování, což je ta nej, nejvíc, ne, ne, nejvíc ne, nejméně estetická část, jak to dělat. By the way, ty jsi zmínil uhlíkovou daň, s tou mají dneska zkušenosti, nebo ji testují v Singapuru a je vlastně otázka, jestliže přijmeme politické rozhodnutí, neříkáme, jestli to je dobře nebo ne, přijmeme politické rozhodnutí, že... Uhlík je problém, tak si myslím, že jít jako downstream, skrze daně, je, je, je rozhodně lepší, jak si hrát tady na emisní povolenky a, a chaos uhlíkových burs. Podobně jako jsme přijali politické rozhodnutí, že alkohol, tabák, v některých zemích třeba potraviny nezdravé, chceme zdanit. OK, jestliže toto je rozhodnutí, tak by vlastně to zjednodušil skrze um, zdanění finálního produktu, ten trh si s tím poradí, bez, to znamená vykašlal bych se na papírování, Tak si s tím poradím, a kdybych chtěl teda být, jakoby, uh, chtěl bych být adresný, to znamená nechci jenom naplnit státní kasu, ale chci pomoct Matce Přírodě, OK, tak pak udělejme rozpočtové ručení daní, to znamená, že k, uh, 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 uh uhlíková daň půjde, co já vím, na zalesňování hor, uh, aby jsme předcházeli erozi půdy. No je problém že tohle asi Brusel nechce. Ono nechce, aby to bylo jednoduché. I proto třeba plánuje, když tady máme emisní povolenky, plánuje vytvoření vlastního trhu s emisními povolenkami pro silniční dopravu a pro budovy. Že jo, to je ten je plán na rok 2026. To je další vlastně věc, která by téměř jistě přinesla nárůst cen. Máme tady i další, že opatření na obnovu ekosystému, to znamená, to jsou z dotační programy, daně na naftu do traktorů, proti tomu konec konců protestují teď ve velkém evropští farmáři. A když bychom to měli vlastně schrnout, bychom měli představu, tak 80% celkových emisí v Evropě, emisí skleníkových plynů, pochází z výroby a spotřeby energie. Uh -huh. To je vlastně, my jsme se tomu věnovali v tom jednom díle o Německu, bavili jsme se o energii Vinde. Trošku jsme, trošku jsme se o tom trošku jsme to vysvětlili. Budovy spotřebují 40% energie, to je vlastně další cíl opatření v rámci Green Dealu. Primární je zateplení vlastně budov v rámci celé Evropské unie. Tam je na to taky tuším stanovený přesně plán, že to má být do roku 2032, kdy musí všechny budovy splňovat nějaké nějaká emisní kritéria. Doprava nám tvoří 25% emisí, proto už máme tady připravenou, připraven ten vlastní krásný trh s emisními povolenkami. No a průmysl ten ve skrze tvoří v úvozovkách jenom 20% emisí, to znamená, tady jsme pokročili poměrně výrazně a mimochodem samovolně na to vlastně ani byť ty dotační programy, byť ta opatření, která byla přijata, tak to nepochybně podpořila, ale ten, ten průmysl na to reagoval sám, na tu poptávku. Ale proč to zmiňuju? My se vlastně tady dostáváme k tomu, že se začíná mluvit o cirkulární ekonomice, což je v moderní ekonomii nebo v, v současné době velmi populární pojem cirkulární ekonomika je teda víc než recyklace, je to vlastně celý uzavřený ekosystém, kdy vy od návrhu toho produktu samotného už počítáte s tím, že ty materiály, z kterých ho vyrobíte, takže je nejenom dál recyklujete, ale že je dál budete zužitkovat nějakým třeba i konkrétním už způsobem. To znamená, že zásadním způsobem omezíte ten lineární model, Aha. který byl dosud platný, vyrobíte, spotřebujete, vyhodíte. Ano. Jo? takže proto se to jmenuje cirkulární ekonomika. Trošku je problém s tím, s tím, jak je interpretován tento pojem, že se opět zachází trošku do extrému, tlačí se příliš na to, aby, aby mh, ty procesy byly vlastně příliš autonomní. Firmy stejně vlastně aplikují jenom v míře, v jaké je to buď neomezuje, nebo v jaké je jim to výhodné. Uh -huh. Takže mh, uvidíme, jak se to bude vědět dál, ale cirkulární ekonomika je mimořádně zajímavý termín. Uh, ty jsi tady uh, řekl dv... zajímavý, zajímavý prvek. Ohledně zateplování budov. A to je pro mě jeden z příkladů, kde biznis funguje. I vlastně bez regulace. Mám drahý energie, nechci, aby mi utíkala energie a teplo. Nechci s komínem, ale utíkala oknem proto, nebo s nebo dmy, protože barák není dobře zateplen. To znamená, my tady vidíme naprosto organickou změnu i na vlastních nemovitostech. E, lidi prostě zateplují, zatepluje se roky, e, větší efektivita, e, využívání energie. Vlastně ten, ten biznis, ten trh si pomohl sám. Analogicky, co já třeba vidím v, v, v dopravě, Opět, prostě, jestliže je drahý benzín, drahá nafta, já chci mít větší efektivitu e, motoru, já chci e, v případě kolejových vozidel, chci mít lehčí vlaky nebo tramvaje, abych, ne, abych si neničil ty koleje, abych nemusel obnovovat, protože ten kapex, ty investice do opravy kolejích, to je to, je to extrémní. To znamená vlastně paradoxně v těch old fashion biznisích, e, nebo biznisech ve chvíli, kdy trh tlačí e, a když e, pozastavím e, pozastavím dotace, protože dotace na, na, na velké budovy toho tady tolik není. Na to, že nikdo mi nedá dotace na nebo ne nikdo, ale prostě nejsou takové dotace na, na opravu kolejnic, kdežto tím, že my vlastně předotováváme ten starý biznis, tak vlastně mu neumožňujeme, aby ten trh s ním poradil sám. Přesně tak. Přitom vlastně to řešení vidíme třeba i ve Spojených státech. Že tyhle tradiční firmy potom uh, samozřejmě kupují, že pořizují si ty firmy, které působí v těch nových odvětvích. Tak. Takže tam je vlastně přirozená symbioza, přirozeně je to splyne. My tady vidíme na dalším grafu uh, schéma financování vlastně Green Dealu, tak jak je postaveno. Uh, je postaveno na řekněme nějakých třech pilířích, dejme tomu, je tam rozpočet Evropské unie, uh, jsou tam investiční banky Evropské uh, a je tam soukromý sektor. To znamená, uh, z více než poloviny se o to má vlastně postarat čistě jenom rozpočet Evropské unie zbytek v různých podobách potom plyne prostřednictvím programů z těch nadnárodních evropských bank a z od soukromého sektoru. Tam je důležité si říct, že m, pokud bychom se bavili tady o tom, tady je jenom jeden bilion Evropská unie, mimochodem nebo HDP Evropské unie necelých 20 bilionů bilionů eur, to znamená, že to je to je vlastně, kolik to vychází, půl procenta. Mm -hmm. uh, takže by to bylo za deset let vlastně půl procenta, když, když bychom to přepočítali, kolik bychom museli věnovat, což je samozřejmě strašně málo. Takže konzultační společnost McKinsey se na to podívala a ta odhadla, že náklady na dosažení uhlíkové neutrality. By Evropu přišly na 28 bilionů eur, což je teda 150 současného HDP. což To jako je přímé investice. Což už je teda opravdu extrémní číslo. Nevím, jestli se nemám pokřižovat. No, no, je, je to možné, no. Vlastně, když bychom si to přepočítali, my tady máme i různá schémata a, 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 a způsoby financování, respektive scénáře financování, to je na dalším grafu. Uh, tak, tam si to můžem, tak tam si to můžeme ukázat, kdy máme nějaký základní scénář, který vychází z minulosti. A my potom postupně, jak byly přidávány další legislativy, další iniciativy, tak se dostáváme k tomu, že bychom ročně měli vynaložit 377 miliard eur na programy, které souvisí nějakým způsobem s energetickými nebo s investicemi do energetiky, s investicemi do omezení emisí skleníkových plynů, zkrátka investice, které se nějakým způsobem dotýkají toho nového zeleného údělu. Když, když to uzavřeme, Green Deal s námi zůstane. V tom metafyzickém uh, pojetí, protože prostě velká část, nebo, nebo část evropských voličů stálece. stále chce. Ano, asi v těch letošních evropských volbách to dostane nějakou korekci, určitě, ale gin je z láhve venku, ten se do, ten se do láhve nevrátí. To znamená, ano, můžeme se bavit o tom, jestli uh, budeme lépe a efektivněji a radostněji stavět jaderné elektrárny, jestli uh, budeme lépe a radostněji. Uh, Deregulovat současnou regulaci, ale prostě to téma tady je. E, příroda se mění, klima se mění v části Evropy, e, to lidé pocitují e, každodenně, takže to téma tady bude. A je otázka, zda to i nadále budeme dělat hloupě. Střílet do nohy, do nohy jak sebe, tak i vzhledem k tomu, že jsme hrdí na to, že jsme dárci jako Evropa svět, regulace celému světu, budeme střílet do nohy ostatní, anebo zase poučíme a budeme to dělat jako Spojené státy. Um, Musíme v to doufat, ale já nejsem tady opřímně optimista, protože lidé jako, jako Herd Welders, jako Viktor Orbán nebo Andrej Babiš, ti mě nenaplní úplně důvěrou, že by věděli, co je potřeba udělat no dnešní díl je teda trošku pesimistický minule přestože jsme se bavili o válce o válkách tak tam se Evropa zmátožuje včetně toho že můžeme být hrdí na zemi, odkud jsme, na Českou republiku, tak tady si myslím, že tápeme a vlastně je to debata slepého s hluchým, protože vlastně máme tady jeden extrém lidí, kteří začínají radikálně odmítat uh, politicky a pak tady máme mladou generaci plnou uh, klimatické deprese, uh, kde vlastně ani jedna strana nepřináší nějaké rozumné řešení, které, jak jsme si tady říkali, uh, by mohlo být okřídleným, okřídlenou taglineu, uh, le pojďme léčit klima kapitalismem. Skvělý zakončení. Já děkuji za debatu a přeji příjemný zbytek dne. Mějte se hezky.